dum, boop-boop-dee-doop. Vztah mezi mužem a ženou je prý přirozenou součástí života. Fungují ale v dnešní době vztahy? Existuje ještě láska na celý život? Jasně, leda ve snu. No jo, ve snu je totiž možný všechno. Tak proč toho nevyužít a nepozvat si do svých snů chlapy, kteří by otevřeně mluvili o tom, jaký ve vztazích doopravdy jsou. Kamil Střihavka, známý především jako zpěvák, ovšem kromě koncertování s kapelou Leaders a hraní v muzikálech, se také autorsky a režijně podílí na hře Tolik hlav. Ta příští týden slaví už roční výročí. Úspěšné představení, které se hraje na Baráčinské rychtě, je jeho srdcovkou a tak se bez problémů ujme i role oponáře, šatnáře či trhače lístků. V kariéře máme jasno, ještě zjistit, jaký je manžel. Co si vybaví, když se řekne slovo láska? Láska je nejsilnější emoce a cit, který asi mi dáte za pravdu, hejbe celým světem. Takže pro mě je to synonymem pro silnou citovou emoci. Říká se, že rockeři bývají drsní. Já si myslím, že dokážou být i citliví. Určitě. Jak jste na tom vy? Já si myslím, že ta určitá póza, která spadá pod tu škatulku rockerství a rocker, že má něco do sebe, ale určitě hlavně u těch kumštýřů platí rovnice, že většinou jsou to citlivé duše a navenek, proto jsem mluvil o té póze, navenek hrajou tu roli těch drsňáků, ale uvnitř z 90% jsou všichni nesmírně citliví, senzitivní lidi. Takže žádný drsňáci, kteří žijí heslem sex, drogy a rock'n'roll. Romantický, citlivý duše to jsou. To by mě zajímalo, jaký typ žen se rockerům líbí. Měli by snad působit drsně, aby se hodili k jejich zevnějšku, nebo něžně, aby seděli jejich duši. To se nedá paušalizovat, protože každý má úplně jiný, dejme tomu, estetický vnímání, ale i vnímání nějakých věcí, které vás zaujmou na té ženě. Takže na to asi neexistuje odpověď. Jaká žena zaujme vás, nebo čím? To bych taky úplně nerad specifikoval, protože po každý je to trošku něco jiného, ale mám rád prostě ženský, který mají šmrnc a z kterých vyzařuje určitá energie životní, protože je vždycky dobrý, když si můžete tu energii nasosat od někoho, než abyste prostě naráželi na něco prázdného. Vy jste jak dlouho ženatý? Já jsem se svojí ženou 30 let. Jaký vidíte výhody v manželství? Protože v dnešní době je takový populární žít spíš takzvaně na hromádce. No, tak já nevím. Nemyslím si, že je důležitý, jestli dva lidi, kteří spolu žijou, na to mají štemplík, nějaký papír, ale určitě je za ty leta, co jsem s mojí ženou, jsem si uvědomil jednu věc, že výhoda je v tom, že jste na všechno dva, že v tom člověk není sám. A to je prostě skvělý, protože si můžeme jeden druhému ulehčit. Vzpomenete si, jak jste se seznámili? To si vzpomínám naprosto přesně. Já jsem tehdy hrál v takovým baru, jako binárně, noční bar to byl, kde tehdy pro mě ještě neznámá slečna přišla, moje žena, tedy současná, přišla na nějakou party s partičkou svých přátel a
bylo to prostě, byla to láska na první pohled. Okamžitě jsem se do ní zakoukal, teď z toho pódia jsem měl prostě krásný přehled a nádherně se smála, má krásné oči a měla právě ten esprit, ten šmrnc už tím, jak se projevovala, jak se smála. Neuvěřitelný. Dokonce si pamatuje moment, kdy svou dnes už manželku poprvé uviděl. Vážně ho zaujalo to, jak se projevovala? Podle mě vás nejprve dostane zevnějšek. Když někdo vypadá podle vašich představ, pustíte se pak do poznávání jeho osobnosti. Někdo ale možná má to štěstí a životní lásku opravdu pozná na první pohled. Takže než to celé skončilo, tak jsem si říkal, musíš v sobě najít odvahu a oslovit jí. Tak jsem v pauzách mezi těma setama jsem se prostě osmělil a oslovil jsem jí. A protože jsem věděl, že nemám moc času, tak jsem ji rovnou pozval na rande. A to bylo taky zajímavé, protože naše první rande probíhalo v době, kdy jsem měnil čas. A takže já jsem to samozřejmě úplně vypustil a byl jsem tam o hodinu dřív a moje žena tedy o hodinu později. A když jsem zjistil, že nepřišla, já jsem se samozřejmě strašně rozčil, protože jsem si říkal, já, taková hvězda, hraju tady v tom baru, všechny ty holky na mě koukají, tě, a ona si dovolí nepřijít. A strašně jsem se rozčiloval. A jel jsem tedy zpátky domů a šel jsem s kamarádem na pivo a tam jsem prostě tak dlouho jsem si, jak si postěžovával, až si k nám potom přisedl ještě jeden kamarád a ten mi oznámil, že jsem měnil čas a že jsem teda já jako ten hloupější. No, tak jsem to pak vyřešil tak, že jsem se za ní rozjel a mezi tím, co jsem jí zval na to rande, jak jsem zjistil, kde pracuje, a tak jsem si tam došel a omluvil jsem se. Jste zastánce názoru, že by muž měl udělat ten první krok? Já si myslím, že to není vůbec důležitý. Pokud přeskočí jiskra, tak je úplně jedno, z jaký strany přiletí. Důležité je, jestli nezhasne, anebo naopak, jestli rozletí se další jiskry. Ale od koho ta jiskra přiletí? Já si myslím, že když je to takhle vzájemný, tak i ty jiskry vítají vlastně vzájemně. Takže se těžko dá potom určit, kdo byl první. Potom jsme se o tom samozřejmě bavili, jak to vlastně probíhalo, a skromně mi prozradila, že se na mě koukala taky jako celou tu dobu a rovnou už plánovala, že tam musí vyrazit zás kvůli mně, že jo. Takže to bylo vážný. Trochu jako pohádka, ale možná právě proto mě to bavilo poslouchat. Zdá se, že harmonické manželství může fungovat dlouhodobě, snad i po zbytek života. Nenechám se ale přesvědčit hned na poprvé. Uvidíme, co mi na sebe prozradí další pánové.